Tak já bych poprosil trenéra hostů nejprve ke zhodnocení dnešního utkání. Tak samozřejmě se mi to hodnotí rozhodně líp než třeba minule, když jsem tady seděl, hráli jsme asi o 50 bodů. Ale rozhodně strašně důležitá výhra a já už jsem to říkal novinářům před zápasem, prostě oba ty mančafty měly podobné výsledky a jeden mančaft si mohl jakoby hrozně pomoct tím sebevědomím a tím dalším působením v té jakoby matonce, protože přece jenom ta první hra v té sezóně je taková důležitá, aby ten mančaft si začal věřit, že může hrát s těma mančaftama. A my jsme trošku takový ten odepisovaný mančaft, že nám říkají, že nemáme pivoty a že nás teď jako přehraje, že budeme takový otloukánkové matonky a já jsem hrozně rád, že ten mančaft dneska ukázal svůj tvář, dokázal prostě bojovat a i přes tu naprostou nedisciplinovanost Pavla Bosáka, který vlastně byl v prvním poločase náš nejlepší hráč a i v tom druhém poločase vlastně tam dal dva nebo tři dvojky koše, tak prostě pak vlastně už byl hráč, který ho měl střídat, ale už se prostě minutu a půl nepřerušil hrát, tak se stalo to, co se stalo. Prostě on kasoval dvě technické chyby, ale zase na druhou stranu ten mančaft se obrovsky stemknul a dokázal to vybojovat i bez něj, takže zase na druhou stranu vidět, že to není mančaft o jednom o dvou hráčích, ale že prostě v tu chvíli se ukázal všichni, Pavel Staněk, Láďa Pecka, Lenca Honomichl, a hlavně jsme celkem slušně pro několik útoků bránili, dostali jsme se do klidu a pro domácí bylo strašně těžký prostě skórovat a dotahovat ten náskok, který v tu dobu už byl na nějakých 8-10 kdy. No, mně se to tak dobře nehodnotí, jednak pod tíhou ty porážky, jednak pod tíhou těch tří kol, kdy zatím jsme bez vítězství. V prvním poločasu toho není moc co říct, prostě tam se to dá vyjádřit jednou větou, hráli jsme špatně. Na obou stranách ještě to z naší strany nemělo jakoukoliv úroveň a kvalitu. V druhém poločase jsme nějak začali postupně se dostávat do takového tempa i té spolupráce, ve které jsme měli hrát a dostali jsme, myslím, podslušný tlak a do těžké situace. Oni ale měli ten 20-bodový polštář, jo? Když se jim chvíli nedařilo, tak se to dalo zastavit přerušit timeoutama a byla otázka času, kdy zase se aspoň trošku chytnou a zastaví ten náš nápor, což se jim povedlo. A potom už to bylo vyrovnané utkání s tím, že oni měli trošičku navrch a chci říct, že si to hlídali, ale dokázali to udržet. Si myslím, že v tom druhém polčase jsme z velké části jako neodvedli tak špatný výkon, ale bohužel se to počítá všechno dohromady a v tom součtu to skončilo tak, jak to skončilo. Porážka, další nepříjemná, v tuhle chvíli dost nepříjemná.